Pojem životní prostředí jsme si zvykli spojovat především s tím, co dýcháme, s tím, kde žijeme. Ale on se vlastně týká i toho, co jíme. Myslíte si, že zelenina, kterou právě kupujete, odpovídá obsahem dusičnanu normě? Jo, to bych já taky ráda věděla, jenže když není žádná jiná, tak nám nic jiného nezbývá, než vzít to, co je. Doufám, že je to všechno v pořádku. Snad by neprodávali něco, co se teda neslučuje s našimi normami. Zda zelenina, která se dnes prodávala nejen tady na zeleném trhu v Brně, odpovídá všem požadavkům zdravé výživy, zajímalo i nás. Zeptejme se tedy jak odborníka, tak i samotných velkovýrobců. I v letošním roce se objevily problémy s vysokými obsahy dusičnanů v rychleném skleníkovém salátu, řetkvičkách, okurkách a tak dále. Je to dáno tím, že zatím neznáme ekonomicky únosnou cestu, jak tento obsah snížit. V současné době, kdy už je z přirozeného světla dost, se snížily také podstatně obsahy dusičnanů v zelenině a proto lze říct, že většina produkované zeleniny vyhovuje normám na obsah dusičnanů. Vaše jezde patří k největším producentům zeleniny na Brněnsku. V zimním období jste měli problémy s obsahem dusičnanů v salátu. Jak to teď vypadá třeba s okurkami? No, problémy se salátem bývají každoročně. U okurek už tyto problémy nemáme. Nemývali jsme problémy s produkcí květáku. Tady akorát v zimním období jsou ty saláty, kde nám dělají velký potíže. A kontrolu provádíte jak? Kontrolu provádí naše laboratoře. Jinak kontrolu další provádí ještě agrochemický podnik Modřice. Jen průběžná kontrola nestačí. Celkový výsledek lze samozřejmě ovlivnit i způsobem pěstování a sklizně. Sklizně okurku jsme nuceni provádět v ranních hodinách, asi kolem 5. hodiny, tak, abychom do 9 hodin měli zboží v prodejnách. Je to významné nejenom proto, že připravíme okurky pro spotřebitele čerstvé, ale také proto, že v ranních hodinách je nižší dávka dusičňanů než v odpoledních anebo v poledních hodinách, kdy je plný sluneční svit.